skvostná, dnes už klasická báseň Františka Hrubína je jednoduchá jen zdánlivě. Skrývá v sobě totiž několik hezkých lidských témat. Kdo z nás nelitoval ptačí mládě vypadlé z hnízda? Kdo se jako dítě nestratil? Kdo z nás nechtěl pomoci? Na koho nepadla určitá melancholie podzimu, která zasahuje i lidskou duši? A to úžasně stvárněné téma domova. Slyšíš, vstáji koně dupou. Kdo jste nezažil, možná tak necítíte tu sílu prostých veršů. Okovaní koně stály v chlévě na takzvaných tesech, kládách, na které si z bujnosti rádi dupli. Dunivý zvuk bylo slyšet v tiché noci na velkou dálku. Nakonec Hrubín zařazuje téma téměř hymnické. Oslavu úrody a přípravu na úrodu novou. Pozdravuj tam ve stodole. Zatím bezstarostně hopká malé kuřátko mezi poli. I přesto, že jej odmítli ovsi s radou obrátit se na ječmen. Ten by si mohl vzpomenout, kudy vede cesta do vsi za rodnou chalupu. Kuřátko jistě počítá s tím, že se brzy vrátí domů ke své mamince, k ostatním kuřátkům. Je pozdní odpoledne, a pomalu přichází chladný podzimní večer. Už je blodí mezi poli, bývá, bývá.
se pšenic, vzpomenou si, zvolá ječmen, dívaje se z té velké výšky na malinké kuřátko. Již dlouho bloudí mezi obilím, nožičky bolavé, nikdo mu zatím nedokázal pomoci, ani moudrý ječmen, i ten, bezradný, jej nakonec posílá dál. Je ale přesvědčený, že pšenice je jistě tím nejlepším rádcem, který zná cestu domů. Sluníčko se chystá po celodenní pouti oblohou k zaslouženému odpočinku. Začíná se pomalu stmívat a rodné stavení je stále v nedohlednu. Kuřátko, holé sklizené pole, že mi poradí. Co mi to ten větřík říká?